Phil and the Bandits jsou asi nejlepší předkapela, jakou jsme kdy měli. Chválí si je Jan Pace, bubeník legendárních Deep Purple. Občas nás ti kluci svojí energií na pódiu úplně převálcovali. Phil and the Bandits je klasická rocková kapela, ze které jsou cítit vlivy konce 60. let. Stejně jako tehdy třeba Cream nebo Jim Hendrix Experience, se dnes banditi snaží svůj zvuk rozšířit, ale daleko za hranice toho, co se od Big Beatu v roce 2024 očekává. Od roku 2010 projeli několikrát Evropu. Zanedlouho už byla kapela opakovaně zvána na ty nejprestižnější hudební festivaly, jako třeba Glastonbury, Isle of Wight, Green Man, Shambalu nebo Greenbelt. Na svém kontě mají 5 desek studiových a jednu živou. Ty studiové jsou možná zbytečně moc krotké a učesané, asi proto, aby byly hratelné v komerčních rádiích. Živé koncerty jsou ale výbuchem energie, která ohromuje publikum všech věkových kategorií, všech národností a fanoušky všech možných hudebních žánrů. Pokud bychom chtěli slyšet krotkou hudbu na jedno použití, jakou nás dneska krmí rozhlasové komerční stanice, tak v pátek 2. února sem na Benďák vůbec nechoďme, nemáme tady co dělat. Chceme-li ale zažít jednu z nejdynamičtějších umělických kapel, pestrou, osvěžující, kterou dnes rádio BBC One řadí mezi 10 nejvlivnějších rockových kapel a kterou pamětníci srovnávají s prvními vystoupeními bujarých, bujných divokých Led Zeppelin, tak potom na Benďáku jsme správně. Nenechme si to ujít.